Bruntálské muzeum se rozhodlo pochlubit exponáty, které se běžně nevystavují. Uspořádalo proto ve velké výstavní síni místního zámku výstavu nazvanou Poklady muzea v Bruntále. Většinu vystavených exponátů mohou návštěvníci spatřit úplně poprvé. Jedná se o opravdové unikáty, které dosud znali převážně jenom odborníci. Takže jsme vybírali nejen jako vlastně nevystavované, ale i ty, které zastupují různé fondy, které v Bruntále máme, počnout od textilu, porcelánu až architekturou a archeologiou. Snažili jsme se v této výstavě ukázat věci, které se často nevystavují, které jsou unikátní, z kterých jsou to jednotlivosti, z kterých se třeba nedá udělat samostatná výstava. K největším zajímavostem výstavy patří například tzv. Razovský poklad. V roce 1972 našli dělníci při budování vodovodu soubor vzácných mincí. Těch mincí mělo být kolem 1250, do Bruntálského muzea se dostalo po dvou letech, až v roce 1974, těch mincí necelých 1296. Zácné na tom je, že je to celkem ucelený soubor stříbrných mincí krejcarové ražby z druhé poloviny 17. století z doby vlády císaře Leopolda I. Dalším skutečným unikátem obestřeným navíc záhadou jsou římské mince nalezené při archeologickém průzkumu v kostele ve Starém městě. Jak známo, ten kostel byl založen počátkem 13. století, ovšem tyto mince jsou z období 1. a 2. století z doby vlády císařů Trajana a Hadriána. Kde se v této lokalitě vzali, jakým způsobem se mohli zachovat a být ve vlastnictví kohokoliv, nějakého donátora, zakladatele kostela, není známo. Není také jasné, proč byli v hrobě. Všechny zajímavé exponáty ani nelze vyjmenovat. Zájemci udělají nejlépe, když výstavu na Bruntálském zámku sami navštíví. Ladislav Olejníček, televize Polar, Bruntál.